Když se řekne Afrika, každý si pod vlivem mnoha přírodovědných filmů vybaví obrovská stáda zvířat na afrických savanách. Skutečnost je ale jiná. Snad žádný jiný světadíl nezaznamenal v posledních stoletech takový úbytek zvířat jako právě Afrika. Některé druhy byly zdecimovány na minimum a některé byly vyhubeny úplně. Například antilopu modrou, lva kapského či zebru kvagu již nikdy neuvidíme. Tenhle osud málem potkal i nosorožce dvourohy. V Africe žijí dva druhy nosorožců. Ten větší z nich je nosorožec širokohubý neboli bílý, živící se spásáním trávy v savaně. Naopak větve a listí keřů v buši požírá nosorožec dvourohý neboli černý. Jemu bude věnován i tento film. Až do 60. let minulého století byli dvourozí nosorožci relativně v bezpečí a v buši se jich tu prohánělo na 100 tisíc. Africká medicína totiž prakticky nevyužívá divoká zvířata, ta jsou místními obyvateli lovena jen pro obživu. Naproti tomu v Asii, zejména v Číně, jsou nosorožčímu rohu mylně přisuzovány velké magické a léčebné účinky. V Jemenu se z rohu nosorožců pro změnu vyrábějí rukojeti tradičních kultovních dýk. Když pytláci v 70. letech minulého století téměř vyhubili asijské druhy nosorožců, cena rohů závratně stoupla a tak obrátili svou pozornost na ty země východní a jižní Afriky, kde se vyskytoval nosorožec dvourohý. O krutosti metod pytláků jsme se přesvědčili i v malém muzeu v Národním parku Arusha. To je lebka mladého černého nosorožce, kterému se kolem hlavy omotala pytlácká smyčka, ta se zatáhla, zarostla do kůže a později do lebky. Takže tady je změněná kost, tak jak ta kost postupně obepínala to ocelové lanko. To zvíře muselo nesmírně trpět. Decimování nosorožců bylo neuvěřitelné. Během 20 let klesl počet nosorožců dvourohých na pouhé 2300. V celé Africe tak bylo pytláky vybito neskutečných 96% divoké populace. Ochránci přírody se tomu snažili zabránit tím, že apelovali na vlády států, začali zřizovat oplocená chráněná území a dokonce uspávali divoké nosorožce a preventivně jim odřezávali rohy a doufali, že je tak zachrání před zájmem pytláků. To byla poměrně podle mého selského rozumu dobrá myšlenka, protože nosorožec, který je bez rohu, tak samozřejmě pro ty pytláky ztrácí cenu. Bohužel se ukázalo, že tato metoda je naprosto scestná, protože pytláci, kteří třeba 3 dny stopovali nosorožce, pak přišli na nosorožce, který neměl roh, no tak ho zastřelili, protože nechtěli riskovat, že stejného nosorožce budou zase další 3 dny stopovat. Takže od této metodiky se upustilo. Vědci rozeznávají 4 poddruhy nosorožce dvourohého. Jižní je v současné době nejpočetnější. Jeho západní, neboli kapský poddruh, najdeme v polopouštích Namibie. Poslední jedinci západního poddruhu žili ještě nedávno v severním Kamerunu. V roce 2006 však byl tento poddruh prohlášen za vyhynulý. 4. poddruhem je nosorožec dvourohý východní. Ten byl ještě před 40 lety naprosto běžný v Keni a Tanzánii. Zatímco v Keni zbylo posledních 380 zvířat, v Tanzánii se dostal na pokraj vyhubení. V roce 1993 minulého století přežilo zde v kráteru Ngorongoro posledních 12 zvířat a byla to největší populace v Tanzánii. Další 2 samice zůstaly v Národním parku Serengeti. A to bylo vlastně všechno, co zůstalo z východní formy nosorožce dvourohého v této zemi. Právě tady v Serengeti a v kráteru Ngorongoro
pracovali Bernard a Michael Grzimkovi. Studovali především migraci velkých zvířat. Michael se v roce 1959 při jednom leteckém výzkumu srazil se supem a při pádu letadla zahynul. Byl tak prvním, kdo položil život při ochraně afrických zvířat. Jeho hrob najdeme nedaleko místa havárie, na hraně kráteru Ngorongoro. Východní poddruh nosorožce dostal své vědecké jméno právě po Michaelovi Grzimkovi. Diceros bicornis Michaeli. Na práci Bernarda Grzimka navázalo potom mnoho vynikajících lidí. Například ve Dvoře Králové byla vytvořena unikátní kolekce afrických kopytníků. Kromě jiných afrických zvířat bylo v letech 1971 a 1974 dovezeno z Keni 13 nosorožců dvourohých. Od té doby je Králové dvorská zoo úspěšně chová a rozmnožuje. Naši černí nosorožci patří k východnímu podruhu, který se rozprostíral na mnoha územích právě té východní a střední Afriky a dneska vlastně je nejohroženějším z těch nosorožců černých, z těchto podruhů, protože ta jejich početnost je asi kolem 700 zvířat v přírodě. Chov černých nosorožců není vůbec lehká záležitost, i když jsou to příbuzní koní a příbuzní těch bílých nosorožců, je to úplně něco jiného, co se týká způsobu chovu. Nelze chovat černé nosorožce ve skupině, možná tak mláďata, dokud jsou ještě taková hravá pubertáci, tak jde spojit 2-3 dohromady, ale jinak dospělce můžete spojit akorát v době říje samice, jinak musí být každý zvíře zvlášť. Pouze matka žije dohromady se svým mládětem do té doby, než ho teda odstaví a porodí další. Takže potřebujete spoustu výběhů, spoustu kotců, pokud máte těch černých nosorožců více. A pokud budete chtít vidět více zvířat v jedné zoologické zahradě, více černých nosorožců, tak musíte přijet do Dvora Králové nebo případně do Port Limpne v Anglii. Černí nosorožci vlastně patří mezi listožravá zvířata a tím pádem vlastně jejich hlavní složkou potravy jsou listy, konce větví. Taková ta nejpřirozenější potrava jsou, by se dalo říct, tvrdé, tuhé větívky, malé listy, trny, které vlastně tady nějakým způsobem vlastně tu rostlinu jako chrání, ale pro nosorožce je to ta nejlepší pochoutka. V přírodě mají k dispozici víc jak 100 druhů rostlin různých a živí se okusováním keřů a lístečků. A takže nahradit tu přirozenou složku potravy je v zajetí hodně složitý. Největším úskalím chovu je tak výživa, protože tento nosorožec je potravní specialista, listožrout. Listy a větvičky keřů obsahují velké množství taninu, který v zažívacím traktu nosorožce odbourává železo. Aby nosorožcům železo nechybělo, mají schopnost ho ve větší míře vázat. V našich podmínkách někdy ale bývá v krmné dávce železo v nadbytku. To železo se pak ukládá jako toxický element v orgánech, v celém vlastně organismu toho nosorožce a to narušuje, zase zpětně to narušuje stabilitu té buňky, buněčné stěny v těch orgánů. Takže to je takový začarovaný kruh, protože v přírodě, když se zkoumali nosorožci černí, tak ta hemosideróza, což je to ukládání toho železa, tam v podstatě neexistuje. Dá se tomu předcházet, že podáváte preparáty, které vlastně to železo na sebe váží. Jo? Což je teda problém v těchto podmínkách, protože buď musíte dávat nějaký preparát, který specificky váže to železo, anebo se musí zkrmovat velké množství okusů, což v zajetí je problém největší. Dostat do toho nosorožce přirozenou formou to, co vlastně dostane v přírodě. Nosorožec v přírodě v podstatě nežere trávu, černý nosorožec. Tady je krmen trávou, senem, plus v nějakém menším množství okus. Jo, čili tady to je trošku obráceně. Ještě výhoda v našich podmínkách je ta, že naše tráva obsahuje hodně dvouděložných rostlin.
U nás ty dvouděložné rostliny částečně kompenzují ten nedostatek příjmu toho listí, což je nedostatek těch aminokyselin a mastných kyselin. Tak tohle to je směs lučního a vojtěškovýho sena, sušený vojtěšky. Pro Jamieho a pro Majšu. Dostává teďka asi 10-15 kilo denně, ale všechno to nesežerou a část zůstane jako podestýlka, aby nebyly úplně v prázdných boxech. Protože venku mají zelenou vojtěšku čerstvou, kterou žerou přes den ve výběhu. Tady dáme Majše ještě. Když se připravuje to seno, tak se to musí všechno zkontrolovat rukama, aby v tom třeba nebyly nějaký cizí předměty, které se tam dostanou, když se to seno lisuje. Můžou se tam dostat dráty, střepy, kousky betonu, cihel, provazy a tisíce dalších neuvěřitelných věcí, pohledy, časopisy. Mrtvou lasičku jsem tam našel, kus kola. Úplně neuvěřitelné věci se najdou v seně. Takže to je poslední kontrola, kterou musím udělat já, aby to bylo 100%. A já teď přinesu další krmení. To už v kýblech. Dvě odměrky ZOO A. Jabloušek má 2,5. Tady to je pak napsané na tom rozpisu, kdyby si to někdo nepamatoval, tak každý nosorožec má svou dávku. To jsou granule kvanu, přímo určený pro dvourohý nosorožce. Raz, dva. Dáme těch vloček trošku. To je ještě zbytek, šup. Teď, protože je pondělí, tak dostanou kávovou lžičku normální kuchyňský soli. Pak, protože ještě rostou, tak dostanou krmný vápenec, takovouhle odměrku každý. Jedna. Druhá. Pak dostávají krmný kvasnice, torulu, která obsahuje vitamíny B a bílkoviny, každý. Takhle jednu. Tak. Teď si přichystám chleba. 5,50, jo, dobrý. To se do toho nechá takhle cucnout, takhle to přito. Nosorožec přibližně denně spotřebuje cirka 40 až 50 kg krmiva k tomu, aby byla uspokojena jeho základní nutriční požadavky. Dávka není stavěna jenom na druh nosorožec dvourohý, ale na každé individuum, což u nás v Zoo Dvůr Králové představuje 17 kusů zvířat. Každý nosorožec má svou bedínku označenou cedulkou. A takže se to taky u jednotlivých kusů liší. Něco už jsme spotřebovali ráno, když jsme je trénovali, a ten zbytek dostanou teď vlastně do ty dávky. Sundají se nálepky, musí se to zkontrolovat, jestli to není plesnivý. Tady budou mít každý svý jadrný krmení plus ovoce, plus zeleninu, plus chleba. To vlastně, tady je vlastně chleba, v kterým je olivový olej ještě nasáklej. Pak je to doplněný banánama, jabkama. Každý nosorožec má tu dávku vlastně individuální, stavěnou přímo na tělo. Podle toho, jestli je mladý zvíře, starý zvíře, samec, samice, jestli je ta samice březí, takže ta dávka se může i v průběhu roku různě měnit. Takže Jamie s Majšou jsou přes den spolu.
a takže si tu svou vlastní tu dávku vlastně žerou v tomhle boxe vedle sebe, nemají spolu žádný problémy. Z hlediska povahy, tak nosorožec černý je nervóznější, z klidu poměrně rychle začne se něčeho obávat, utíkat, útočit, ale z pohledu třeba chovatele je to zvíře, které daleko více vyžaduje lidský kontakt a je velice hladivé, v mnohém případě, jak je možno zjistit v naší zahradě, až téměř rozmazlené. Jsi moc hodnej kluk, pojď podrbu tě na bříšku. Jsme tady dva, no, ale nic se neděje. Nic se neděje, je to dobrý, všecko je dobrý. No, aby si do toho nestrčili rohy, aby si s těma brankama nemohli hrát. Takže se to takhle zajistí, aby ta branka takhle držela. A pak, když je rozdělím, tak to odřetězuju a přepažím je. Ale teďka přes den budou spolu. A teďka, jak prší, tak tohle to si blbnou. To si tak jako dováděj. To je baví. Teď si vyloženě hrajou, to začnou běhat. Ono aspoň se namočí, oni to potřebují, aby se osprchovali pěkně, vyváleli v bahně. Já si je zavolám a oni přijdou. Oni půjdou možná rychle, protože jsou rozblblí z toho deště. Jamine, Majší, Majšo, to bude rychlost, víš? Krásně jste se vykoupali. Tak pojď, máte svačinku. Jdeme, Jamie. Pojď, jdeme, Majší. Neboj, Jamieku. No, kde pak máš bejt? Jdeme, Jamie. Neboj. Pojď, jdeme, Majší. Nic se neděje. Ta je hodná. A už seš doma. Už seš doma. Ta povaha má vliv i na chov v zoologických zahradách, takže ta klidnější zvířata daleko lépe snáší jakékoliv změny v tom chovu, kdežto ti černí nosorožci jsou poměrně nervózní a někdy to působí docela problémy, právě ta jejich lekavost. Jsou to zvířata, která daleko snadněji stresují než bílý nosorožec. Stačí málo, co vám se ani nezdá, že by to mohlo toho nosorožce rozhodit, a okamžitě jde do stresu a jde do stresu, začne mít problémy s trávením a může vám na ten stres i uhynout. Takže zapomenuté vidle třeba nebo kolečko ve výběhu, vy ani si nevšimnete při prostoře toho výběhu, že tam něco zůstalo po vás, otevřete nosorožci dvírka, jde do výběhu, okamžitě zjistí, že tam něco jiného, zasekne se ve dveřích a bude vám to dlouho trvat, než ho přemluvíte, aby vylez do toho výběhu, kam chodí denně a který perfektně zná. No, půjdeš ven, máš tam banánek, pojď, Debory, nic se neděje, prší jenom, ale je tam banánek, pojď, hodná, pojď na banánek, pojď, hodná, jdeme, Debory, on půjde za tebou, jdeme, Debí, půjde Jaboušek, Debora, Debory, pojď, jdeme ven, jdeme, Debora, jdeme, Debí, no jdeme honem. Pojď, nezlob, co pak nechceš, máš tam Jamiečka, pojď, hodná, pojď, jdeme, jdeme, Debora, jdeme si ven, hodná, ještě jdeme, ještě jdeme, jdeme, Deborka, nic se neděje, hodná, jdeme, Debory, jdeme si na banánek. Hodná holčička. Tak jdeme, Jaboušku, neboj, jdeme za Deborou. Nic se neděje. Jdeme, neboj. Tak je hodnej. Tak je hodnej, Jaboušek.
Ten to krásně umí. Při jakýkoliv manipulaci s nosorožcema, při vyrušení, zrušení, při změně v krmení, při nadbytku nějakého toxického prvku v krmení, dochází k narušování buněčné stěny. Hlavně se to týká červených krvinek. No a pak dochází k takzvané hemolytické anémii u nosorožců černých, což bývá relativně dosti časté onemocnění a v některých případech to vede i k úmrtí toho nosorožce. Takže tam se dělají různé prevence, hlavně, že se kontroluje krmná dávka, zamezuje se co nejvíce stresu zvířat, zamezuje se jakýmkoliv podávání toxických látek a hlavně prostě největší prevence, to není ani léčba, ale hlavně prevence, je optimální způsob chovu. Jak je vidět, chov nosorožců dvourohých není vůbec jednoduchý. Jen málo kterým světovým zoologickým zahradám se daří. Zoo ve Dvoře Královy je chová od roku 1971 a pravidelně rozmnožuje už 38 let. Jedna ze zakladatelek chovu, samice černého nosorožce Jimmy, žije v této zoo už 39 let. Na rozdíl od nosorožce bílého, který bez problému žije v zajetí 40 a více let, tak bohužel, zejména v minulosti, černí nosorožci v zajetí hynuli velice záhy, obvykle do 20 let věku, čili dožili se zhruba poloviny, než měli, ale dobře se množili. A tak naše zahrada je vlastně prvním chovatelem na světě, který nejenom poprvé, ale zejména opakovaně rozmnožil černé nosorožce již v páté generaci. První mládě se narodilo v roce 1977 a byla to samice Elvíra, její matka byla Elza. Od té doby do dnešních dnů se nám zde narodilo 33 mláďat, z nich se podařilo odchovat 29 a v současné době jsou dvě samice březí. Mezitímco Zoo Dvůr Králové sloužila jako útočiště nosorožců, jejichž předci byli v přírodě zabiti, probíhal v posledních 20 letech ve východní Africe účinný boj proti pytlákům a obnova chráněných území. Ta ochranářská úsilí, která byla od těch 90. let vyvíjena, aby se zastavila ta hrozivá situace, ta tragédie u nosorožců, naštěstí vedla k úspěchu, i když ne úplně ve všech zemích Afriky. A v současné době, podle těch posledních čítání v loňském roce, již je těch černých nosorožců v Africe přes 4 tisíce. Postupně se dospělo k tomu, že je potřeba nejen teda ty zvířata vystavovat, množit, ale pečovat o ně i v té přírodě, protože bez té péče v přírodě nám v přírodě všechno vyhyne a zůstanou nám zvířata v zoologické zahradě. Jsou země, kde se podařilo vlastně vytvořit nové populace, vznikají reintrodukční programy a v Evropě se do takových programů už zapojily dvě zoologické zahrady před námi. První to byla frankfurtská zoologická zahrada, která chová ten jižní podruh, a mláďata odchovaná ve Frankfurtu byla opakovaně vyvážena do jižní Afriky. A druhou je zoologická zahrada Port Lympne v Anglii, která vyvezla před 2 lety pár mladých nosorožců do systému Serengeti. Těch programů teď se rozbíhá čím dál víc a pomalu každá zoo jich má několik a ani my jsme nezůstali pozadu a zapojili jsme se, i když nemáme přímo zatím žádný vlastní program, tak jsme se zapojili do programu, který koordinoval třeba někdo jiný. Naše zoologická zahrada byla oslovena už v roce 2003, kdy nás navštívil Tony Fidjon a požádal nás, zda bychom mu neposkytli zvířata do jeho rezervace Mkomazi, která byla vytvořena v roce 1989 právě z jeho iniciativy a z iniciativy trustu George Adamsona, který spravuje. Dříve než naši nosorožci vyrazí na cestu, pojďme se do Mkomazi podívat. Před 2 lety se stal nejmladším národním parkem Tanzánie. Právě proto, že je jedním ze 3 míst, kde dnes v Tanzánii zase žije východní nosorožec dvourohý. Chránit odlehlou oblast na severozápadě Tanzánie se ale vláda rozhodla již v roce 1951, kdy zde zřídila rezervaci. Dlouho si s ní ale nevěděla rady. Rezervace byla dokonce odstrašujícím příkladem ničení přírody. Nadměrné spásání trávy, vypalování buše a neomezený lov
byly hlavními problémy. Pytlákům se dokonce podařilo zcela vyhubit zdejší populace nosorožců, lvů a slonů. Teprve v roce 1988 došlo k zásadnímu rozhodnutí. Vláda pozvala Tonyho Fitzjohna, aby pomohl dát rezervaci do pořádku a znovu obnovit populace ohrožených zvířat. And he gave me a welcome to go anywhere in Tanzania, which was fantastic to do what I've been doing with lions and leopards in rehabilitating them back to the wild and forming a relationship with them. But the more I thought about it, and the more I traveled, the more I looked at Tanzania, I kind of knew that I had to address the two species that were most threatened at the time, and that was basically the rhino and the African hunting dogs. I didn't want my kids, I didn't have any at the time, but I didn't want maybe somebody else's kids at the time turning around to me and saying, you know, you were in the wildlife world, you knew what was going on at the time, why didn't you do something? Tony Fitzjohn se pustil do díla. 6 let vytvářel v Mkomazi infrastrukturu. Budoval cesty, strážní posty, přistávací plochu se zázemím pro malé letadlo a samozřejmě i centrum celého parku s hospodářskými a obytnými prostory. Musel vyvrtat studny na vodu a instalovat solární panely. A přitom všem vyhnat pytláky z celé oblasti. Teprve pak se mohl začít věnovat zvířat. V roce 1995 zahájil první program na chov a reintrodukci psů hyenových v celé východní Africe. Tahle atraktivní šelma byla vyhubena nejen ubýváním přirozeného prostředí a kořisti, ale zejména zavlečením psingy, která ji decimuje i v chráněných územích. V celé Africe zbylo snad posledních 5000 kusů. Psi hyenoví hrají důležitou roli v potravní pyramidě africké savany. Žijí ve smečkách a proto jsou takové smečky drženy i v Tonyho chovné stanici. Největším problémem není chov ani vypouštění, ale psinka. Po 9 letech se Tonymu podařilo řešit problémy vakcinací psů a mohl začít odchované psy vypouštět zpět do přírody na keňsko-tanzánské hranici. Rád by je vrátil i do Serengeti. Druhým, podstatně finančně náročnějším programem, se stala záchrana východního poddruhu nosorožce černého. In the 1970s, the population of black rhino in Tanzania was well in excess of 10,000. 12,000, 13,000, you know, who knows? There were great thick areas that no one really knew. And within 5-6 years, that population was down to 2 dozen, maybe 3 dozen rhino in 5 or 6 years. That's as long as it took to completely wipe out a species, you know, in a huge country like Tanzania. V roce 1961 bylo naštěstí z Keni odvezeno 7 kusů východního poddruhu do Národního parku a do Elefant v Jižní Africe. Tam se 2 páry začaly úspěšně množit a vytvořili populaci téměř 60 zvířat. The first rhinos we brought in here were in 1997, and that was 2 females and 2 males, and they were originally from a Savo population that had been taken down to South Africa, and they'd bred up very successfully down there. So we brought 4 back, and then again in 2001 we did a second translocation of 4, again 2 females and 2 males. V červenci je tady doba sucha. A tak využíváme pravidelného napájení nosorožců a jedeme se na ně podívat zblízka, z bezpečí betonového bunkru. Jednou za 2 dny přiváží cisterna vodu k napajedlu a Tony tak může všechny nosorožce překontrolovat na jednom místě.
but it gives us a really good visual on all the rhinos here. So 8 rhinos are here. How many did we have here? 9. Nine altogether. We had 9 altogether. No, we had 8 here, and James hasn't come. It took us quite a long time to start breeding here, about 7 years, which was the limit for some of the Kenya sanctuaries as well when they were established. But now it started, all the females except one have bred here, and some have bred twice. So it's a good start. It's a very good start. A to v době naší návštěvy Tony ještě nevěděl, že jediná dosud nerodící samice, která s oblibou proháněla naše vozidlo, již brzo porodí samičku. Tato první skupina nosorožců má k dispozici území o rozloze 45 km čtverečních. A další plochy jsou připravovány, což není zrovna levná záležitost. Bezpečí nosorožců je totiž pro Tonyho prioritou, a tak je celé území nosorožčí rezervace obehnáno plotem nabitým elektřinou a denně kontrolováno strážci. We're at a fence outpost around the rhino sanctuary, and we see here all the warning alarms. These are monitoring the fence right around the rhino sanctuary. And if there's any intrusion into the sanctuary, alarms ring here. This triggers alarms, and it also powers the electric fence around the sanctuary. This man here is one of the men that monitors this station. His duty also is to walk about 9 kilometers a day, patrolling the fence in all directions to see if there's any intrusions, any break in the fences. These men are all armed and they are very diligent men, do a very good job. Tony nezapomíná ani na výchovu místních obyvatel. Pro děti z okolních vesnic postavil přímo v rezervaci školu v přírodě, kam je přiváží speciální autobus Rafiki wa Faru, přátelé nosorožců. Takto dobře zabezpečená lokalita a tanzánskou vládou podporovaný projekt otevírá cestu k uskutečnění důležitého poslání moderní zoologické zahrady. Tím je vytvoření dostatečné populace ohroženého druhu v lidské péči ex situ a následné znovu vysazení do místa původního výskytu in situ. Zoo tak plní doslova funkci Noemovy archy. V roce 2007 se pracovníci Zoodvůr Králové jeli do Tanzánie přesvědčit, zda jsou pro reintrodukci nosorožců vhodné podmínky. V té době už tam byly 3 porody a proto jsme se rozhodli poskytnout do tohoto projektu svoje mláďata právě například i proto, že naši jedinci jsou potomky zvířat pocházející z ekosystému Tsavo. Amkomazy je vlastně část tohoto ekosystému, která ovšem leží na té straně Tanzánie a nikoli v Keni. Plot mezi zeměmi či národními parky ale ve východní Africe nehledejte. Zvířata se tu tak mohou pohybovat zcela bez závislosti na státní příslušnosti. Za mnou na této straně je Kenia a na této straně je Tanzánie. Tady ten národní park je to Tsavo West a tento národní park se jmenuje Mkomazy. Ve skutečnosti je to vlastně jeden ekosystém, Tsavo ekosystém, z kterého před 38 lety byli dovezeni první nosorožci dvourozí do naší Královedvorské zoologické zahrady. Dneska jsou leitmotivem reintrodukční programy a ochrana přírody v in situ, to znamená v místě původního výskytu toho zvířete. A pro nás je teda nesmírně důležité samozřejmě zachránit druh v péči člověka, ale daleko důležitější je zachránit druh v původním stanovišti. To, že v podstatě v naší zoo se daří pravidelně tato zvířata odchovávat a máme úzké vazby na Afriku, tak samozřejmě jsme chtěli tu populaci podpořit a proto ta mladá zvířata je nejlepší vrátit se do přírody. A když tu možnost máme, tak jsme se samozřejmě touto cestou vydali. Debora, Burka, tak tady máme mladou samičku dvourohýho nosorožce, jmenuje se Debora a narodila se 11. září 2004. A je to jedna z těch nosorožců, který půjdou zpátky do Afriky. Nechceš mrkvičku, ta ti nechutná, víš? Seš ostražitá, tak pojď se pohladit, Debory. Nejdeš? Nejdeš, Debbie?
No hodná, no jasně. No, budeš hodná. O jo. Tak. Hodná. No jo. Hodná seš. Musíš to ještě chvíli vydržet. Připravíme to. Tak. No a tady. Tady máme mladýho samce. Jmenuje se Jabu. A narodil se 1. února 2007. A ten pojede s Deborou taky do Afriky. Tak, jsi hodnej. Mojo. Hodnej. Chvíli to vydržíte. A já si připravím krmení pro Jamieka a pro Majšu. Tady máme mladýho samce černého nosorožce. Jmenuje se Jamie. A narodil se v naší zoologické zahradě 2. ledna 2006. A bude to teda to třetí zvíře, který půjde zpátky do Afriky, do Tanzánie. Jamieku. Mají teda klíku, na rozdíl od řady jiných zvířat, že je ještě území, kam je lze do té Afriky zpátky poslat. Protože měli bychom tady jiné druhy, které bychom třeba mohli vracet zpátky do přírody, ale není kam. Není území, na který by se dali ta zvířata vrátit, teď nemyslím jenom Afriku. Takže černí nosorožci mají to štěstí, že existuje Mukomazi národní park a přijme je do své náruče. 2 roky zabrala příprava projektu, schánění financí na transport a jemu předcházející vybudování pomy a oploceného území pro dvorské nosorožce. Měsíc trvala výroba beden pro Jamie, Deborah a Jabu. 2 měsíce před transportem přijela do Dvora Králové zkušená ošetřovatelka nosorožců Barry White, která pracovala s nosorožci v anglické zoo Port Limpne. Jejím prvním úkolem je připravit nosorožce na dalekou cestu do Tanzánie. And the idea is to make them as relaxed as possible in this area that is about the same size as the crate and get them used to being touched and to try and stay calm. They're going to be eating in the crates for 3 days, so we're trying to make them as used to the situation as possible. They are strong, aggressive animals which do not like being put in a box. It's not easy to transport them. It's the best thing for the rhinos to train them, to make them as comfortable in a crate, to make them as comfortable in the transport as possible. These animals are very valuable. We cannot afford to have them injured, stressed, to die, because we have not done our work correctly. Samozřejmě po naložení do té bedny to bude všechno úplně jinak, ale tohle to částečně ta zvířata může připravit na to, že bude nějaká změna. Protože stejně tak černí nosorožci, jako i ostatní zvířata, jsou hodně konzervativní, mají rádi stereotypy a jakýkoliv nabourání jejich denního režimu samozřejmě snáší velice špatně a potom ta manipulace s nima je někdy hodně těžká, ne-li nemožná. Pro každého nosorožce byla ve Dvoře Králové vyrobena bedna vážící asi 0,5 tuny. Musíme s ošetřovatelem a se zoologem úzce spolupracovat, domluvit se s nima, změřit zvíře, změřit, jak je vysoký, dlouhý, jak má dlouhý roh a všechno, všechny tyhle ty náležitosti. Pak se teda vyrobí bedna, která musí splňovat vlastně úplně všechno. To znamená, že samozřejmě bezpečný pro zvíře. Musí to zvíře si tam lehnout, musí se tam to zvíře dát napájet, krmit, eventuálně, kdyby bylo potřeba ošetřovat, aby se tam dostal veterinář. Samotný transport byl naplánován na 27. až 29. května. Nosorožci jsou pod sedativy, aby pro ně transport nebyl tak stresující. Na hladký průběh dohlíží veterinář nejpovolanější, Pete Morkel, který s nosorožci pracuje už 25 let a je největším světovým odborníkem na transporty nosorožců černých. No, they're very nice rhinos. I think it'll be wonderful for that they are going back to Africa and going back to the wild. And I think they have a good chance of adapting well back to the wild and successfully surviving and breeding in the wild. Všichni 3 nosorožci byli nejprve naloženi na kamion
a odvezeni do 2000 km vzdáleného Amsterodamu. Tamtud již letěli přímým letem na tanzánské letiště Kilimandžáro. Celou cestu o nosorožce pečovali kromě veterináře Píta Morkela také ošetřovatelé Barry White a Jan Žďárek. Barry zůstane s nosorožci v Tanzánii ještě několik měsíců a pomůže jim zvyknout si na nové prostředí a stravu. Vyložení z Jamba je čekala ještě 4hodinová cesta do Národního parku Mkomazi. Nosorožci Jamie, Deborah a Jabu byli nejprve umístěni do aklimatizační ohrady, takzvané bomby. Teprve po několika týdnech mohli být vypuštěni do prvního výběhu. Tady jsme na území, kde si vlastně zvyká Debora s Jamiem na buš, protože původně byly umístěny v bomách, které mají rozměry asi 15x15 metrů a toto území má asi 40 zhruba na 35 až 40 metrů. Zvykat si musí také na svou přirozenou stravu. Z jejich krmné dávky tak postupně pomalu mizí zelenina a ovoce a zvyšuje se podíl listí a větví keřů z buše. We collect it in the morning and the evenings. The rhinos have fresh branches, about 5 or 6 different species, because this will be their complete diet when they're in the bush. After a few months, we'll phase the lucerne out. So we're getting them used to all the new species of browse that they're going to have. Myslí se tu i na zdraví nosorožců. Narodili se v Evropě a nikdy tedy nepřišli do kontaktu s tropickými chorobami. Kromě pravidelných kontrol veterinářem se nezapomíná ani na prevenci, například před spavou nemocí. These rather ugly flags that you see flying here are tsetse targets. The tsetse are attracted by the acetone, which mimics cow's urine in the little bottles at the bottom. There's about that much acetone in. And the flag is flying, imitating maybe a cow moving through the bush. Anyway, the tsetse fly love to go for it. And we spray this with a backpack sprayer with a very heavy insecticide, pyrethroid insecticide. And the flies land on this, fly off, and they die. So what it's done, to a great extent, we've got, because to give these guys, these rhinos a chance, who've come from Europe, who aren't used to this sort of disease and these sort of flies, we've gone in 2 kilometers every direction from the bomas, from the stockades here, and every 200 meters, we put in one of these targets, these tsetse targets. And it's effectively wiped out the tsetse in a huge area, because normally we'd be being bitten the whole time.
Přestože jsou tři nosorožčí nováčci odděleni od skupiny dříve dovezených nosorožců, už nyní se ale pomalu s nimi učí seznamovat. The wild rhino, his name is James, comes and demarcates territory every night, just to let these rhinos know he's the boss. Penelli here is raking over some of these scrapes, so we can look for fresh scrapes in the morning. And also sometimes he comes across and he hits the post here with his horn. There's quite a chunk out of the wood here. Just scrapes along here, up here and along here, and it's just hitting the horn. And Yabu inside here has to keep very quiet and know how to behave. Aby mohli být nosorožci vypuštěni do větších výběhů, je důležité mít je z bezpečnostních důvodů pod kontrolou. Každý má proto v rohu zabudovanou miniaturní vysílačku. Podle zachycené frekvence lze pak snadno určit, který jedinec se kde nachází. Proces reintrodukce jednotlivých nosorožců trvá 1 až 2 roky, ale celkově je to běh na dlouhou trať. Již dnes jsou ale vidět první výsledky, které dávají velkou naději, že soužití člověka a divokých zvířat nemusí být jen vztahem lovce a oběti. Nosorožci pomalu, ale jistě znovu mkomazy zabydlují. It's not like it was in the 1970s when there were probably 1,000 rhino in Mukamazi, when it was a very, very populous area for rhino. But it's very, very nice to see them back again, and we just hope ultimately the three Dvor Kralov rhinos will integrate with these guys and interbreed with these guys and to make a. So when someone asks me how many rhinos I've got, I can say, well, I don't know really, there's just so many. But right now, this is what we've got, this is what we're starting. Naši nosorožci si rychle zvykají na to, jak tady žili jejich prapraprarodiče. Ti byli totiž do Králové dvorské zoo přivezeni před 38 lety právě z nedalekého keňského Tsava. Od té doby se v naší zoo narodilo 33 mláďat. Tři z nich, Jamie, Deborah a Yabu, svým návratem pomohou vzniku nové, doufejme šťastnější populace východního poddruhu nosorožce dvourohého v Tanzánii. Před mnoha a mnoha lety, když jsem začínal, tak chovat nosorožce bylo něco neskutečného. Později rozmnožit nosorožce byl obrovský úspěch. A že se nám teď podařilo dostat nosorožce narozené v zoologické zahradě ve Dvoře Králové zpátky do Afriky, to je pro mě něco obrovského. To je prostě pro mě úžasný počin. A já jsem nesmírně rád, že jsem se toho dočkal. Já jsem hrozně ráda, že naše zahrada pomáhá zachraňovat černé nosorožce a pevně věřím, že mláďata našich nosorožců budou žít divoce a budou stejně šťastná jako kdysi jejich předkové.